Víte, kdy obyvatelé Hrušek nemusí vařit oběd? Přece tu sobotu, která patří Guláš Cupu. Už tradiční gastronomická akce se každoročně odehrává na konci září na place před místní hospodou. V posledních letech tu své kuchařské umění předvádí spíše domácí týmy, ale na každém ročníku nechybí ani pár přespolných. Letos se soutěž těšila velké účasti. Teď jich 12, ale ještě dva se nám přihlásili, ty už nemuseli odříct, protože už by to bylo moc. Já vím, že v loňských ročnících byli převážně místní, je to tak i letos? Je to tak, byli jenom místní a letos tady máme tři vlastně cizí, nebo prostě noví, máme tři, jo. Takže letos je jich víc. Pátý ročník je tady v Hruškách, co jsme jako tak je páté. A jak jste s tím spokojený, s tím jeho vývojem? Jako já jsem spokojený velice a hlavně je to o počasí, jako jo, prostě dneska prostě je to nádhera. Předposlední sobota v září milovníkům guláše opravdu dopřála nejen lahodné pokrmy, ale také krásné počasí. Na soutěžním jídle si ten den kromě návštěvníků pochutnala také porota, která posoudila jejich kvalitu. Nechyběl hovězí, zvěřinový, ale také finský guláš. V odborné komisi máme tři kuchaře a hlavního sponzora, vlastně, které tady jako sponzoruje, tak jednoho hlavního sponzora. Takže čtyři lidi jsou v porotě. A o co se letos soutěží? Letos se soutěží o dárkový jako vína a vždycky jsme kupovali. Kupovali jsme vždycky nože, dráhy, prostě značkový, ale ten závodník už se nelíbilo. Tak jsme letos prostě o to upustili a dneska dostanu prostě truhličku s penězama prostě a bude to vyřešený. Diplom, peníze dostanou a je to vyřešené. Mezi soutěžícími se pravidelně objevuje také obecní tým a místní mužáci. Paní starostko, letos máte překrásnou výzdobu stánku, kdo se o to postaral? Děkujeme za pochvalu, postarali se děvčata, mám moc šikovný kolektiv, děvčata vymysleli téma, postarali se, připravili a tak toto dopadlo. Loni jste vařili kančí guláš, pokud se nepletu, jaký je to letos? Letos je typický hovězí gulášek, z hovězího masa jsme ještě nevařili, takže jsme si to chtěli vyzkoušet. Dvakrát jsme už po sobě teď vyhráli, tak teď děláme hat-trick, budeme dělat. Takže dva vítězné už máme za sebou a teď už myslím, že uděláme aj tu trojku. No. Tak já vám budu držet pěsti a zeptám se, s jakým gulášem letos závodíte? No, děláme kančí. Je tam trošku divočáka, je tam namíšané trošku zvěřiny ještě, takže to máme takové zvěřinový, nemáme čistě kančí. Jsme místní, jsme Hrušťané, jmenujeme se Choboti, děláme hovězí guláš a jsme tady už šestý ročník od nultého ročníku vlastně a super akce, paráda, lidi, super, no. Luxus. Letos poprvé dorazil například tým z Holíče, který si akci velmi pochvaloval. Ano, prvýkrát jsme vlastně přišli, nás zavolali kamarádi, dosťovaní do Hrušek, takže jsme tady prvýkrát. Já zatím, jak co na to říkat, jak se vám to líbí? Velice krásné, organizace naozaj zmáknuté a lidé a pohostinnost Česká, to se nedá popisovat ani slovama. Jste tady v Hruškách poprvé? Poprvé. A jaký guláš dneska budete vařit? Hovězí. Co byl ten důvod, proč jste se sem přihlásili, jak jste se o tom dozvěděli? Od známé. A my tak jakože na guláše jezdíme a tady, že zkusíme se tady, jakože štěstí. A jak se vám to zatím líbí? Jo, hezké to tady. Soutěžící si pochvalovali jak organizaci, tak kolektiv, který se za ta léta utužil a tak není divu, že Guláš Cup patří mezi stálice místního kulturního kalendáře. Myslím si, že všem se akce líbí, je to zdařilá akce, svědčí to o tom i to, že se přihlasuje každoročně čím dál víc týmu a máme z toho radost. Vyřízené kotlety.